Dobrý večer, vážení přátelé. Máme dnes pondělí a jako každé pondělí je tady pořád na dopisy posluchačů s interakcí. V první řadě se musím omluvit, protože jsem nějak nastydl a bude to tedy trošičku asi slyšet. Tak to je v první řadě. V druhé řadě nám tady nějak zlobí materiál, zlobí nám tady technika, tak nevím, zdali mě slyšíte, protože se to nějak nechce. Vypadl mi, vypadl mi jeden, jeden stream tady, takže nevím, kolik vás to bude slyšet. Nicméně doufám, že to budete slyšet dobře. Dnes máme týden, který byl poznamenán aspoň z mého hlediska třemi významnými úmrtími. Ten, ten první byl, jak oni říkají, kníže, kníže eh, Schwarzenberg. Už od dob Garika Masaryka první republiky byl u nás zákonem pod velkou pokutou dokonce vězením zakázán zakázáno používat název šlechty, to znamená šlechtické tituly. Bylo to zakázané. A přesto se to tady u nás poslouchalo, povídalo, psalo, říkali to novináři. A ten zákon, to jsme se nebavili ze zákonodárci, ten zákon nikdy nikdo ještě nezrušil. To znamená, že ten zákon platí a tudíž by měl být dodržován. Bohužel to tak není. V druhém úmrtí mě velmi překvapilo v 52 letech. Jim mimochodem, Karlu Schwarzenbergovi bylo 85 let, ještě se k němu vrátím. Druhé úmrtí bylo překvapivé, ve 52 letech zemřel hokejový brankář Roman Čechmánek, kterýho já mám spojeného se Vsetínem, protože tam v té slavné Vsetínské éře dominoval. A posledním úmrtím, to jsem se dočetl dneska, byl knihkupec Ebr, pražský knihkupec Ebr, který byl velmi známý tím, že pořádal všelijaké kulturní akce ve svém knihkupectví, pořádal tam čtení nových knih. Byl to člověk, který se velmi zasloužil o pozvednutí české, nejenom české, ale hlavně české kultury. Takže ze všech těch tří, abych se vám přiznal, ze všech těch tří úmrtí jsem nejvíce litoval právě Vratislava Ebra. Co se týče Karla Schwarzenberga, já jsem v minulé části cyklu Národní osvobození, obrození a buditelé uváděl o tom, jak Schwarzenbergové přišli k velkým majetkům v České republice. Pro ty, kteří to neslyšeli, zopakuju. Bylo to po bilhorské době, Kdy, kdy samozřejmě odešlo, a to se málo ví, na půl milionu českých lidí. V době po Bílé hoře při násilné rekatolizaci a germanizaci českých zemí, tedy zemí koruny české, odešlo půl milionu českých lidí. Těch českých, z těch českých lidí odešli i většina protestantů, tedy potomků husického smýšlení, šlechticům, takže jich tady zbyla zhruba desetina, nebo třetina, desetina rytířských rodin. A jako příval se sem hrnuli, stejně jako po 89. roce, se sem hrnuli především Němci, ale i další, další národy Evropy. Aby si tady ten skonfiskovaný majetek po těch utečených šlechticích a rytířských rodinách, zemánských rodinách, tak aby si ho tady za hubičku koupili. Ono to opravdu bylo skoro zadarmo. A nejenom to, oni utíkali i lidé řemeslného stavu protože nechtěli se vzdát své víry, utíkali především do Polska a hrnuli si sem stejní řemeslníci ze západní Evropy, především Němci a Rakušani, kteří dostávali zadarmo jejich dílny i s vybavením domy a podobně. A jedním z rodů, který jsem přišel, byl to starobilý rod, ale byl to poměrně chudý rod, tak jsem přišel i rod Schwarzenbergů. No a ty si tady za opravdu, za směšný pakatel nakoupili, nakoupili majetky a tak se tady stali jednými z nejbohatších slechticů, stejně jako další kolory do Lobkovicové a další a další. <tým> Tyto všichni sem přišli z ciziny, nebyli to Češi a jestliže Karel Schwarzenberg o sobě sám říkal, že je světoobčanem, evropským občanem, protože má, a to jsem slyšel na vlastní oči, že má šest občanství, šest evropských zemí mu nechalo dát občanství. Takže já jsem Karla Schwarzenberga rád neměl. Zaprvé byl on a Václav Havel prvními, to byly takový, takový, řekl bych, souputníci, protože Havel si ho pozval jako kancléře, ten se nevolí samozřejmě, tak si ho sem pozval a v té době neuměl Schwarzenberg pomalu ani česky. On se nenaučil po, pořádně česky do konce svého života a pamatuju si na projev, Tehdejšího kandidáta na prezidenta poprvé kandidoval na prezidenta Miloš Zeman, když, nebo to byl ještě za, snad ještě za dopěho premiérování, byl zkrátka na nějaké návštěvě v Rakousku a byl tady Schwarzenberg a Zeman mu říkal, to víte tomu rakouskému kancléři, Von Schwarzenberg moc česky neumí, my mu tady u nás v Čechách nerozumíme, on to je budem Rakušan nebo Němec, Rakušan. A ten, myslím, že to byl, že to byl Branický, nevím, nevím přesně, tak ten mu odpověděl, nic si z toho nedělejte, my mu tady v, něm, v Rakousku taky nerozumíme. Takže oni dva, Havel a Schwarzenberg, první prolomili Benešovi dekrety. O strýci Václava Havla, po kterém on z v podstatě restituoval ty majetky, prokazatelně, prokazatelně, spolupracoval s nacisty. Schwarzenbergův otec a strýc prokazatelně žádali nacistické německé vedení, velení tady v protektorátu, aby mu tam posílalo na práci židy protože když mu tam začaly posílat ze začátku internované cikány, tak si pan Schwarzenberg stěžoval, že cikáni nechtějí pracovat, že židi jsou mnohem pracovitější, tak ty který, židi, kteří byli uh, určeni pro transport do, do Terezína, tak byli převeleni na jeho české panství Schwarzenbergu, kde pracovali jako, jako otroci na uh, na tenkrát byl polom, tak na tom polomu v těch lesích pracovali. Právě Židi. To se všechno zapomnělo. Všechno se tohleto zapomnělo a Schwarzenbergovi byly vráceny majetky. On kvůli těm majetkům se nechal adoptovat svým strýcem, aby nepřišli o žádný rodový majetek a do konce života usiloval o zrušení Benešových dekretů, aby mohl dostat další majetky. Takže Schwarzenberga, když jsem se dozvěděl, že zemřel, tak něho líto nebylo. Já jsem k němu nic necítil, navíc on, když kandidoval na prezidenta, a to jsme viděli všichni, kdo si na to pamatujete, kdo jste to viděli, v, kdo jste to viděli v televizi, tak po prvním kole, když v podstatě, když soupeřil s Milošem Zemanem v té první volbě o prezidenta, tak se do druhého kola dostal právě Schwarzenberg a, a Zeman. Schwarzenberg si to prohrál sám. Není pravda, že to byly podpásovky Zemana. Schwarzenberg si tehdy to prohrál sám. Za prvé před tím druhým kolem veřejně prohlásil, že... Se bude jako prezident snažit o zrušení přežitých Benešových dekretů, čímž Čechy naštval. A druhá věc byla. Tehdy byla v top 09 poslankyně Nina Nováková, která kdysi za mladá byla nějaká zpěvandule. A ta byla tak aktivní, až to prohrálo taky Švart, nebo přispělo k prohře Schwarzenberga v té druhém kole první volby, přímé volby prezidenta. Jestli si pamatujete, ona v nadšení, že se dostal do druhého kola a že bude prezidentem, začala zpívat českou státní hymnu. Nina Nováková. Všichni se přidali, samozřejmě. Nebylo to domluvené. Nikdo to nenarežíroval. To se všechno, ty setkání řeči a toto to se režíruje. To, tohle to byl její přínos, jak byla, jak byla horlivá, přehorlivá, začala zpívat tu hymnu a ty čeští kameramenice z České televize, tak z, z prvního Česká televize, samozřejmě ta byla nadšená, tak dávali záběr Detailní záběr na Schwarzenberga. A tam všichni, kdo se na to dívali, najednou zjistili, že on za prvé vůbec neznal melodii české hymny, to za prvé, a za druhé neznal naprosto slova. A tehdy, když jsem se s lidmi bavil, tak říkali: No, člověk, který chce být prezidentem České republiky a nezná, Nezná hymnu, ani nápěv, ani melodii, ani slova, no tak ten tam nemá co dělat. No a tak proto, proto Karl Schwarzenberg nevyhrál tu volbu a já jsem byl rád. Co se týče Romana Čechmánka, Roman Čechmánek byl bezesporu dobrý brankář, byl nositelem nebo držitelem zlaté medaile z Nagana, to byl turnaj století a já bych řekl, že to byl turnaj historický, protože to byl opravdu olympijský hokejový turnaj snů, protože ze všech států tam byly nejlepší týmy z nejlepších. A Češi to tehdy vyhráli. Byla to nádherná atmosféra, byl to, to jsem ještě koukal na sport, byla to nádherná generace. A Roman Čechmánek tehdy tam byl jako třetí brankář, který si se s týmem trénoval, ale neodchytal ani jednu minutu, A přičemž měl nárok samozřejmě jako člen týmu na zlatou medaili. Byl taky třikrát mistrem světa, i když také většinou střídal. Nicméně byl to dobrý brankář, ale byl to takový bouřlivák. Já jsem měl raději jiné brankáře v té době než Romana Čechmánka. Nicméně jsem uznával, že byl dobrý, dobrým brankářem. A naplnilo se to, co se hodně často děje u těch vrcholových známých sportovců. Oni vydělali strašlivé peníze vydělali takové peníze, jaké, o jakých se českému člověku ani nesní a nikdy v životě nevydělá, kdyby držel 200 let nebo podnikal 200 let. Ale jako hodně dalších, a nejenom hokejistů, ale i dalších sportovců, tak Roman Čechmánek se na podnikání, neuměl to, zkrachoval, nadělal spoustu dluhů a nakonec byl podmíněný, podmíněně od, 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 odsouzený já nevím, asi na tři roky s odkladem na pět let a měl zaplatit asi 94 milionů, nebo tak nějak hodně, hodně moc. Ono to je podobně jako Michal Sýkora, který taky podnikal a, a taky je zadlužený, a Dominik Hašek totéž začal podnikat a prodělal tam na tom, proto se teďka z politiky. Oni totiž se ukazuje jedna věc, oni totiž ti sportovci, když skončí tu kariéru, tak si myslí, že se jim ty peníze budou hrnout tak, jako když hráli. Tam si podepsali smlouvu a ať se jim dařilo nebo nedařilo, tak jim peníze šly a velikánské. A najednou, když skončí, tak nevědí, co s životem. Jsou taky sportovci, kteří jsou rozumnější, neprohrávají peníze v Las Vegas, jako to hodně jich prohrál Jarno Jager. <kly> ale umí s nimi hospodařit a v podstatě s nimi vydrží do konce života, že nemusí nic podnikat a nemusí nic zkoušet. Takže eh, Roman Čechmánek zemřel mladý, policie neví příčinu, ví se jenom to, že ho bolela nějak ruka, že měl podle vzdělení jeho syna, že měl jít na nějaké opichy a pak ho najednou našli v tom On na ní neměl vlastní, vlastní bydlení, protože on přišel o vilu, on měl postavenou krásnou vilu, přišel o ní v exekuci a bydlel v nějakém pronajatým, pronajatým bytě a tam ho našli mrtvého v 52 letech. Jinak tomu knihkupcovi Ebrovi bylo přes 80 a Schwarzenbergovi 85 let. Takže Čechmánek odešel opravdu, opravdu velmi brzy. Oni říkali, když jsem četl ty diskuze, tak oni říkali o něm, ty spoluhráči, že to byl takový bouřlivák. Ano, vypadal tak. Takže to bylo, vážení přátelé, nejdu, asi nejdůležitější věci, které se přihodily za minulý týden. Bohužel všichni, všechny tři byli, to, byli, to byli úmrtí. A teďka bych se rád zmínil o tom, co mě nejvíce zarazilo. Svobodné rádio podporuje vlastenecké strany, o nichž nepochybuje, že to, myslí, že to myslí skutečně vlastenecky, že se na tom jenom nepřiživují. Takových přiživujících se rádoby vlasteneckých stran tady je víc, ale SPD od svého vzniku podporuje a bojuje za Čechy, za Česko, nebo Českou republiku dlouhá léta a neustupuje. To ale neznamená, že nejsem ani ostatní, nejsme kritičtí. Nejsme členové, nikdy bychom ani nechtěli být členové SPD, ale je to jediná strana, které člověk může věřit. Aspoň já jí můžu věřit. Ale mám velké pochybnosti o jejich některých okresních a krajských organizací. Jedna z těch krajských organizací, která není podle mého gusta, třeba nevím podrobností, ne, neznám to, já to beru z toho globálu, tak je Pražská. <coughs> Jistě všichni pamatujete, že při volbách do parlamentu Nebyť svobodného rádia, tak Jiří Kobza. Po Otomovi Okamurovi, určitě nejvýraznější tvář SPD na naší politické scéně, spolu s Radkem Kotenem a Ivanem Davidem, to jsou asi nejvýraznější tváře SPD, tak by se ani nedostal na kandidátku. Tehdy ho ta organizace tam ani nenapsala. Co tam mezi nimi bylo, nevím, ale vím, že ta organizace potom se to proláklo, že to tam nebylo všechno v pořádku, zrušila se a založila se nová. Ale <těk> teď jsem se dočetl, dočetl na mainstreamu, budu se na to ptát, až tady bude, myslím, že 21. listopadu to mi kamora, budu se na to ptát, ale ve čtvrtek se na to budu ptát Jiřího Kobzu, který, Kobzi, který tady bude. Oni měli nějaký nominační sejest, pražská organizace, na volby do Evropského parlamentu v příštím roce v červnu, nebo v červenci, začátkem léta. A představte si, že vystoupil europoslanec Ivan David. Já ho považuji za nejlepšího evropského poslance nebo poslance Evropského parlamentu, v České republice od samého vstupu České republiky do Euro, parlamentu, které do Evropské unie v roce 2004. Žádný jiný europoslanec nedělal dlouhodobě to, co dělal Ivan David a dělá Ivan David. To znamená, že on zveřejňuje a komentuje veškeré dění v Evropském parlamentu, ke kterému se dostane. On sám říkal, že tam je toho tolik, že to jeden člověk nemá šanci obsáhnout. On je v tom zemědělském výboru a je nějakým místo před náhradníkem zdravotního výboru, takže o těch věcech ví a ty ostatní tam schání přes své asistenty a jak se dá, ale informuje o tom pravidelně, otevřeně a řekl bych, fundovaně a nestraně. Žádný jiný poslanec toto nedělal. Nikdy předtím toto nedělal. Je Ivan David člověk, který je velmi kritický. On sám o sobě říká, že je členem spolku Sisyphos, tedy spolku skeptiků protože on ho život povolání naučilo, že je lépe se dívat na věci skepticky, než přehnaně optimisticky. A on prý pronesl, já to neslyšel, nebyl jsem tam jenom, teďka reprodukují to, co jsem se dočet v mainstreamu, že tam pronesl kritický projev, který se členstvu nelíbil té pražské organizace. A na rozdíl od Kobzy, Jiřího Kobzy, Jehož projev sklidil velký, velký uh, ohlas. A teď si představte, že jsem se dočetl. Nevím, jestli to je pravda. Budu se ptát, ptát Tomi Pražská organizace tohoto nejlepšího českého poslance Evropského parlamentu do příštích evropských voleb nenominovala. Jestli nás slyší nějak někteří, členové SPD z jiných organizací, tak mají možnost, mají možnost nominovat, nominovat doktora Ivana Davida sami. To mají možnost. Protože já se domnívám, že takhle kvalitního člověka tam SPD nemá. Samozřejmě tu nominaci dostal Jiří Kobza. Já jsem velice rád, Protože já si myslím, že Jiří Kobza se svými diplomatickými zkušenostmi, s jazykovou vybaveností, rozhledem a politickým smýšlením nebo přemýšlením politicky by v Evropském parlamentu byl také užitečný. A vzhledem k tomu, že do Evropského parlamentu má našlápnuto Hodně, hodně stran z Evropy s vlasteneckým smýšlením, protibruselským smýšlením, proti migračním smýšlením, smýšlením, takže by se mohlo stát, že pokud by se tam dostali co nejvíce těchto smýšlejících poslanců, tak by ta jediná frakce ID, tedy identita a demokracie, tak by mohla natolik posílit, že by v Evropském parlamentu dosáhla blokačního poměru, blokačního, oni tomu říkají blokační většina, ale ono to je, není většina, ale je to tolik poslanců, že dokáží zablokovat ten, tu, ten Europarlament. A proč je to tak velice důležité? Podívejte se jenom, jak Evropská komise, a posvětil to Evropský parlament i proti názoru frakce ID, jak nakládá s automobilovým průmyslem. Jsem četl článek, že opravdu si evropští komisaři vymysleli elektrifikaci automobilů, nařídili to fabrikám vyrábět, ale už to nedokáží nařídit lidem, aby to kupovali, protože ty elektromobily nikdo nekupuje si jim nedivím. Elektrika je stále dražší a dražší, bude jí stále míň a míň a oni mají obavy, že by se ty auta sice utratili veliký peníze, že jsou drahý a nakonec by jim stáli někde na ulici a nemohli by s nima jezdit. Protože by to nemohli nabíjet. A právě tyto věci, ta blokační většina v tom parlamentu může zablokovat, může to zrušit. Evropský parlament nemá právo <coughs> zákonodárné. On nemá právo, to je taky demokracie, jak stehno. Evropský parlament nemá právo navrhovat zákony. Nemá ani právo, aby ty zákony novelizoval. Evropský parlament je pouze schvaluje nebo neschvaluje. Jo, to znamená, že. Pokud by tam ta frakce ID měla blokační většinu, jak se tomu říká, tak by ty nesmysly mohla zablokovat. A právě proto si myslím, že u nás v České republice je jediný subjekt, který je členem ID, je SPD. Pokud by se tam dostal někdo z jiné strany. <coughs> Mám teďka na mysli vlastenecké strany. Tak by tam stejně, se omlouvám, říkal jsem to na začátku, jsem nachlazený a mám problémy, tak, tak by tam stejně vůbec nic nedosáhl, protože do té strany, do té frakce se přibírá velmi, velmi obezřetně. Takže kdyby se to třeba dostal Jindřich Reichl, tak tam vůbec nic nezmůže. Bude tam nezařazený v nějak žádné frakci, nebo jestli ho některá frakce, ale těžko, oni je neberou takovýhle jednotlivé poslance, nic by tam nedosáhl. Říká se to opakovaně. Proto je nutné, abychom v těch evropských volbách šli a volili kandidáty co největší míře SPD. Já jsem se zase doslechl také, že bude, a zase to bylo na mainstreamu, že by měl vstoupit do SPD i pan ekonom, ekonom děkan Národohospodářské fakulty Pražské ekonomické školy, Miroslav Ševčík, a že by měl být volebním lídrem. Velmi souhlasím. Umím si představit, kdyby byla kandidátka složená Ševčík, David, Kobza, takže by se tam měli šanci dostat všichni tři, pokud Ivana Davida někdo bude nominovat. Takže to je pro mě nepochopitelný, nepochopitelná záležitost, jak členové SPD nevím z jakého důvodu, Zkrátka nenominují člověka, který je v tom Evropském parlamentu velmi aktivní a vůči českým občanům velmi střícný a informuje, ty samozřejmě kdo o to má zájem, ovšem, co se tam děje a co se dozví. A oni ho nenominují. Já to naprosto nechápu. A namísto toho se tam objevují třeba jména některá, nebudu je jmenovat. O nichž já vím, že třeba neovládají žádnou cizí řeč. Přičemž jenom naivkové si myslí, že v tom Evropském parlamentu jsou ty překladače nebo ty sluchátka, kde jim tam překládají. Ano, v tom hlavním jednání. Jenomže tam se politika nedělá. Tam se ta frakce nedomlouvá. Ta frakce se domlouvá v kuloárech a tam žádné překladače nejsou, protože to nechtějí, aby se to dostalo ven. Tam se ty lidé musí umět domluvit a musí rozumět přesně tomu, co se říká. Proto taky si myslím, že nemá vůbec žádný význam, aby tam chodili lidé, kteří se nedomluví. Ty jsou tam na dvě věci. Na nic a pro prachy. A ještě jedna věc mě tady zaujala. A to dostal jsem mail, kdy se mě ptal jeden posluchač. Jak to, pane kapele, s váma je? Tady vznikla nová partaj, která jde do, chce jít do voleb, sněmovních voleb. Jejíž představitelem je třeba Vladimír Štěpán, pan Jan Dejsek a další. A vy jste je podporoval. Ano, podporuju. Protože na rozdíl od mnoha jiných takzvaně vlasteneckých stran, ta to uskupení, to hnutí těch odborníků má v podstatě mezi obyvateli České republiky velmi dobré renomé. Oni vědí, už poznali, že bez toho, aby vstoupili do té politiky a dostali se do sněmovny, tak nic nezmohou a tak tam se snaží dostat. Samozřejmě, že toto uskupení, já mám dojem, že se to jmenuje Jasan, sebere část voličů SPD. To jsou ti takový, ti, řekl bych, malověrní. Nicméně, i sám Vladimír Štěpán to tady potvrdil, pokud se tam dostanou, tak jediná strana, se kterou by mohli komunikovat a spolupracovat je SPD. A já se domnívám, že je taková podobná strana ve sněmovně potřebná. Právě proto, aby tam nebylo 20 poslanců SPD e, jako hlas volajících na poušti. Oni tam můžou dělat, co chtějí, můžou obstruovat, můžou vystupovat, můžou tam udávat fakta. ta pětikolka, pěti demolice, ta si z nich dělá dobrý den, protože si prohlasuje veškerou špínu, kterou budou chtít. A tak se domnívám, že pokud by se oslabilo pětikolka, oslabila teda to uskupení spolu na úkor té nově vzniklé, nově vzniklého hnutí, toho jasanu, a dostali se do sněmovny, tak by tam mohli udělat poměrně, řekl bych, poněkud větší počet vlastenecky smýšlejících poslanců. Tak a poslední, co se, co se, se mě ptali, tak to je otázka Jaroslava Bašty. Jarda je můj kamarád, dlouholetý, skvělý kamarád. A skvělý chlap. Říká, napsali jste mi, proč se nevzdá mandátu. On je vážně nemocný. A teď si představte, že on s tou nemocí strašlivě tvrdě bojuje. Bojuje s ní hrozně tvrdě, usilovně, protože ho žene vidina, že se zase vrátí do stavu, kdy bude moc fungovat ve sněmovně. Kdyby se teď vzdal mandátu, tak ztratí vůli k životu. Prosím, uvědomte si to. Jarda Vašta byl vysoký politik, byl velvyslancem. Ono mu o peníze nikdy nejde, oni žijí skromně se ženou. On jako, jako důchodce velvyslane z dvojnásobný a několikanásobný šarže a důchod výbor, jako veliký. Ono mu o ty peníze nejde. Ale on ho drží v tom boji s tou zákeřnou chorobou. Ho drží ta naděje, že se jí porazí, že se dostane aspoň do takového stavu, že bude co platný v té sněmovně. A kdyby se na něj teď vyvíjel nátlak, aby se vzdal mandátu, bylo by to v podstatě logické. Ale na druhé straně by ten člověk ztratil vůli v životu a ten boj s tou nemocí, ze kterou se pere usilovně, a to vím, tak by ztratil tu vůli. Prosím, perte to i z tohohle toho hlediska. Byl článek dneska na, na novinkách o tom, že čerpá já nevím, nějaké peníze. To je běžná záležitost, že ty peníze na jednotlivé poslance, který, na které mají ze zákona právo, může čerpat i klub poslanecký. Děje se to v ODS, děje se to v TOP 09. Schwarzenberg taky nechodil na zasedání, kdy byl nemocný. A, a s, nikde se nepsalo, že veškerý domrtě veškerého peníze si TOP 09 vytálo, protože na to ze zákona měli právo. Tak pro boha, proč, když to může dělat ODS, když to může dělat TOP 09, když to dělá STAN, proč by to nesmělo dělat SPD? Nedělá nic proti zákonu, dělá jenom to, co jim zákon umožňuje. Takže to byla další věc, která mě hrozně trápí, Přeju moc a moc Jardovi hodně sil k té boji s tou nemocí. Kdybych byl věřící, tak bych se za něj modlil, ale věřící nejsem, takže se nemodlím, ale jenom v duchu jsem s ním a nalejvám mu těch sil co nejvíc můžu. Takže to bylo asi tak všechno. A co jsem chtěl dneska říci, a e, jestli máte nějaké... Vím, že to tady blbne teďka nějak ty přenosová technika, není to od nás, je to, je to zřejmě přenosem, protože ten nejhlavnější, nejhlavnější ten stream, ten nefunguje, nevím, proč se to děje. Tak podíváme se na, na, na SMS. Znovu se omlouvám, jestli budu třeba kýchat, jo, protože jsem tímhle tím počasím nastuzený. To je nejhorší, pro mě to je nejhorší počasí, tohle ten podzim. Kdyby mrzlo, tak by to bylo lepší. Eh... Tak tady se asi někdo pleté. Já bych se vás, vážení prátele, tady mi píše nějaký Miloš O. z Otavy, z Kanady, že používám anglická slova, no, v každý větě, že používám anglický výrazy a že něco řeknu české, ještě to opakuju anglicky a pro, že ča, hodně používám anglických slov v český větě, ale bez českého překladu nebo vysvětlení. E, klidně si mě zablokujte, zapravdu se každý zlobí. Píše Miloš O. z Otavy z Kanady a já ho omlouvám, to, že je asi tam dlouho v té Kanadě, protože už asi češtinu zapomněl, ale to nevadí. Já bych chtěl od vás slyšet, vážení posluchači, jestli opravdu používám ve svých pořadech a ve svých vystoupeních ve větách hodně anglických výrazů. Já se tomu bráním, nemám to rád ale jsou některé výrazy, které už jsou zanešeny i do oficiálního českého slovníku, jako běžné. Tak bych rád od vás slyšel reakce, jestli opravdu používám hodně těch slov nebo ne. A nebo si mě pan Miloš o asi s někým plete. Tak to je jiná SMS. -ka. Tak, další SMS. -ka. Dobrý večer. Na to Koller s Havlem už mají vypracovaný plán, jak spasit republiku včetně nové ústavy. Vtip nebo se zbláznili. A už i tak fajn člověk jako pan Skála je pro ně špatný. Honza z Havlíčků a Brodu. Pane Honzo, tady mám telefonát, tak já vám telefonát, pak se k vám vrátím. K té Tak, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Tomanová u telefonu. Já se chci jenom zeptat, jestli vysíláte, protože nám to vůbec nejde. No, Takže protože je ten, hlavní, ten hlavní ten hlavní, vysílací stream vypadl, přelaďte si to na jiné, Všechny ostatní streamy, všech ostatních jo, šest streamů chodí, jenom ten hlavní stream vypadl. A já to tady, a není to u nás teda, jo, je to je Aha, to dobře, přenosen. já jenom si to víte, jo. Dobře, jo, děkuji vím, moc. já to tady mám, všechno to tady vidím na tom, na tom, na tom programu vysílacím. Jo, víte? dobře, děkujem, naslánou. Naschranou. Tak. Eh, víte, jsou snílci, jsou šílenci a jsou, řekl bych, vyčůránci. Jedním z takových snílků je pan ne, no, Vábel, který taky chce dělat novou ústavu. No a další byli už tady dříve, kdy tady dělali nový ústavy, připravovali ústavy, já nevím, všechny možní takovýhle šílenci. Jestliže to chystá pan Koller s panem Havlem, asi nemají co dělat, ale pan Koller při své inteligenci musí vědět. Pana Havla neznám, ale koleráno. Tak musí vědět, že sebe, lepší, sebe lépe propracovaná nová ústava nemá šanci projít, pokud ji nepředloží někdo z politiků. A politikům se do nové ústavy naprosto nechce, já se nedivím. Protože ústava je nemá být nemá být měněná, já nevím, ob dekády nebo, nebo dvě dekády a tak dále, ale ústava má být jednou provždy a v nejdůležitějších případech se můžou dávat dodatky. Vys ústava Spojených států, která platí asi 260 let a jenom se tam dávají nejnutnější dodatky. Vše ostatní se řeší zákona, zákony, které se můžou měnit podle situace. Takže Každý, kdo chce napsat novou ústavu, tak je buď snílek, anebo to dělá proto, aby se zalíbil některým lidem, kteří o tom nemají ani ponětí a myslí si, že jestliže někdo udělá novou ústavu, takže rázem ho udělají eh, prezidentem Evropy. Není tomu tak. Já jsem byl v Příčovech asi před dvěma lety, letos už jsem tam nejel... Už jsem to vysvětloval, proč nebudu to opakovat. Ale asi před dvěma lety, nebo před, no před dvěma lety, tam byl taky nějaký člověk, od někud z Ostravska, který říkal, že pracuje se, se, s týmem svých studentů na nové ústavě. Slyšel jsem to tam poprvé, říkal tam nějaké fragmenty, a od té doby jsem o té nové ústavě vůbec neslyšel. Vůbec jsem nikdy nikde neslyšel, že by někdo někomu do. Sněmovny nebo do Senátu předal návrh nové ústavy a ten politik, že by o tom hovořil. Neslyšel jsem to, nedočetl jsem se. Takže, prosím pěkně, tyto pokusy o nové ústavy jsou buď snílků, anebo šílenců. Jinak to nemá naprosto žádný význam. To by se ústava měnila při každém změně v podstatě k při každé změně sněmovny. Tak. Dobrý večer, pane Kapal, co se děje, jste rušení nebo máte vlastní poruchu? Nemůžu vás naladit, Miluška Vajnerová. No to je přesně ono. Eh, hned ze začátku vysílání to šlo, pak mi vyspípadl eh, hlavní vysílací stream. Já tady mám trvale nastavenou obnovu toho streamu, ale neustále to vypadává. Takže pravděpodobně mají poruchu ti provozovatelé toho streamu. Protože ten stream chvilku jde, chvilku nejde, chvilku jde, takže se tam většinou nemůžete slyšet. A já už to říkám několikrát. Jestliže vypadne hlavní vysílací stream, tak máme ještě pro takovéto případy další, dalších pět nebo šest streamů. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, Sedm, sedm streamů a vždycky ne někde, a je to na našich stránkách, to tam Martin Dukát napsal, kde se to dá naladit. Takže vždycky se to dá naladit na e, jiný stream. Já to budu opakovat, až ten stream opravějí, protože to není od nás, tak e, to budu opakovat, a už to tady říkám pořád, když to nejde někde, zkuste to přeladit na něco jiného, na jiný stream. Proto ty streamy platíme. A tady spousta lidí si to přelo, pře, pře, přeladila a poslouchají nás. Takže je to sice, máme menší počet, protože většina lidí si řekne, že mají poruchu, ono jim to nevysílá. Není tomu tak, vysíláme je tam porucha jednoho jediného streamu, prosím. A s tím tady odsud nic neudělám. Tak další SMSky nemáme, telefony také nejsou, takže já budu pokračovat, pokračovat do 8 hodiny a protože ten hlavní stream nepůjde a lidi nás nebudou slyšet, když si to nepřeladí, no tak to potom to vysílání ukončím, protože to nemá smysl, když to není slyšet. Kouknu se, kouknu se na to. Jo, tady, tady jsou lidé, kteří chtějí bojovat proti... Mi přišel, děkuju od našemu posluchači, který mi napsal, který mi napsal mail, a že od 27. 11. 23 do 3. 12. 23 že má být bojkot všech obchodních řetězců. Připojíte se, ptá se. Pokud ne, nedočkáme se zlevnění předraženého zboží v obchodech a marketech či hypermarketech. Dieta a oddych od nákupní předvánoční horečky nám všem, hlavně naší peněžence, prospěje. Občané České republiky, připojte se k největší stávce samostatné České republiky. Řekněte stop drahému zboží. V okolních státech je levnější jídlo, drogérie, nábytek a další, třeba pohoné hmoty. Každý s tím může něco udělat. Od 27. do 11. do 3. 12. je vyhlášen bojkot všech prodejců. Od pondělí 27. nechoďte nakupovat, co můžete odložte až do 3. 12. nakupte jen základní potraviny k jídlu. Pokud vám dochází například rohlíky, chléb, mléko. Vašte se zásob, které máte doma. Nekupujte žádné zboží v drogerích, nábytku nikde. Týden to snad vydrží každý. Pokles příjmu z obchodu za tento týden může prodejcům poklesnout až o 90%, pokud to bude většina lidí respektovat, dodávám. Dejte jim ochutnat jejich vlastní medicínu. Když nestáhnou ceny, akce se budou opakovat. Takže nezapomeňte, ještě tady je zdůrazněno od 27.11. do 3.12.23 je bojkot všech velkých prodejců. Řekněte si všichni, už dost bylo zdražování. Já bych se k tomu také připojil a řeknu vám, že to je pro některé vrstvy obyvatel, především z vesnic, je to velmi, velmi obtížné. Samozřejmě, pokud mají ti lidé na těch vesnicích nějaké zásoby doma, tak můžou ten týden si vařit ze zásob, pokud je mají. Ale na těch vesnicích většinou e, ty hypersupermarkety zlikvidovaly veškeré české malé prodejce. A pokud tam někde přece jenom existují nějaké prodejny potravin, tak jsou to Větnamci. A víte, jak to dělají Větnamci? No, ty to jedou koupit do Globusu nebo do supermarketu, když jsou tam slevy, a pak si na to přirazí 20-30% a prodávají to na ty vesnici lidem, starším lidem, kteří nemají auto, aby si zajeli do toho města. A autobusy tady z vesnic jezdí dvakrát, třikrát denně, to znamená ráno je nakladno nakoupit a večer tam celý den někde montovat se a večer potom je s tím nákupem domů, tak si ty lidé, když nemají to auto, jdou koupit těm větnamcům, což je jediný krám pro celou vesnici tady, jo, a pře přeplácejí to a nechávají jim vydělat, ale nic jiného jim nezbyde. Proto ty lidé, kteří ještě zvládnou, ty většinou starší lidé, nebo i ty mladí, kteří jezdí z Prahy z práce, tak ty si po cestě nakoupí, tak tyto, ty, staří musí jezdit, nebo i ti vesničané musí jezdit do těch supermarketů, protože tady na těch vesnicích nic není. Nic tady není. A to je ten problém. A já bych chtěl vidět, kdo má zásoby na jídlo na celý týden. Já jsem to zažil, když jsem tady byl sám, když byla zvoněna dovolené a můžu vám říct, že jsem tady měl nadělené zásoby, co by nadělala a za tři dny bylo po nich. Musel se jít a nakoupit si. A kam? Český krám tady nemáme. K větnamcům to nechci, protože tenkrát jsem tam šel koupit na rychlo knedlík a byl, byl plesnivý, takže jsme to vyhodili. Tak mně nezbývá nic jiného, než je znakladno do toho do toho supermarketu nebo tady vedle do, na dobrou, kde je byla. Nicméně od toho 27. se budu snažit tam chodit co nejméně, to vám můžu slíbit všem. Protože skup, skutečně to, co se děje v České republice, tak s těmi hypermarkety, supermarkety, já nevím, jak se to všechno jmenuje, ty řetězce, tak je to ostuda. Ale ona to je vina vlády. Jaké vláda nastaví podmínky, takové ty podmínky si ty řetězce dělají. Kdyby byla nastavená jednotná marže, vemte si Poláky. Poláci vydali prezidentský příkaz, nebo asi premiérský, to nevím, že bude nulová DPH na potraviny. A že ty potraviny všechny musí o to DTH jít cenově dolů. Jinak hrozí těm prodejcům, pokud by to neudělali, tak by jim hrozili ohromné pokuty, likvidační pokuty. Vláda to udělala. Kdyby tady se na tohle to takhle, naše vláda, sice došlápla, tak by ty řetězce taky ne nepředražovaly. A je paradox. Když jde premiér fialka Nutella nakupovat do Německa a s hrůzou zjistí, že Nutella je tam větší a ještě lacinější. A já se vás zeptám, kdo z vás Nutelu kupuje? Abych se vám přiznal, tak já jsem si Nutelu nikdy nekoupil. Nikdy v životě. Nevím proč. Nekoupil. Tak nevím, proč si pan premiér vzal jako to, proč si nevzal pro na, jako, jako příklad třeba, třeba, chleba nebo rohlíky, protože chleba je taky šíleně drahý a ještě se mnohdy nedá jíst. Takže ano, ale tenhle ten bojkot by velmi, velmi, přispěl k tomu, aby ty řetězce, řetězce aby pocítili odliv náv, návštěvníků a, a kupujících, aby to citelně pocítili. Jenomže, víte, já se obávám, že český člověk, dokud má peníze, ne, no, tak bude utrácet. Tak podíváme se na další SMS, která mi přišla. Dobrý den, máte dnes živé vysílání, není že jen občas nějaká podivná znělka. Z, no, přesně tak. To je... to je... To je, to je... pořád okola. Většina našich posluchačů totiž jsou zvyklí poslouchat to naladění na ten hlavní vysílací stream. A nejsou flexibilní. Každý normální člověk ví, já to budu muset opakovat, až to bude fungovat, tak, že když nejde ten jeden stream, tak se musí přeladit na jiný. Jsou tam všechny napsané. Tak burning. BBC odvysílala reportáž s názvem, názvem Otrávená o, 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 obilnice světa. A je to o Ukrajině, že pesticidy v té ukrajinské pšenice jsou jen špičkou ledovce, prosím, to na BBC, tlou reportář. Ve vzorcích nalezených v potravinách z Ukrajiny se projevila toxicita i ve formě radiace a obsahovala i obrovské množství těžkých kovů. Vědci v čele s nositelem Nobelovy ceny za chemii Richardem eh, Hendersonem podrobili zkoumání produkty z Ukrajiny, a to jak rostlinné, tak živočišné. Studie je k dispozici na stránkách UNEP. Přeložilo do laické češtiny, z ní vyplývá, že existují rychlejší způsoby, jak se zabít, než dlouhodobě konzumovat tyto potraviny. Někteří je označili za plíživou smrt. Není to tak, že by snad na Ukrajině používali jaderné zbraně. Ale některé střelivo, a my to víme, ochuzu, obsahuje ochuzený uran. I v pancířích některých tanků se uran používá. A dále se píše o toxicitě, ale na Ukrajině je zničena všechna infrastruktura, včetně čističek odpadních vod, chemických továren. Veškeré jedy jsou ve spodních vodách a bude trvat desítky let, než je půda pročistí. I Česká republika má své experty v uvozovkách na potraviny z, USA, z Ukrajiny. Ministra Nekulu, je to bývalý bankovní úředník a jadernou fyzičku Drábovou. Se svou kvalifikací se nelze divit, že potraviny z Ukrajiny naopak doporučují, neboť nositele Nobelových cen za biochemii se jistě mílí. Tohle už není chaos v České republice. Tohle se snad dá považovat za cílené trávení občanů České republiky. To, že ukrajinské potraviny likvidují domácí chovatele a pěstitele, je věc ekonomická, s čímž by se v případě ochoty, která ale ze strany politiků České republiky není, je jedna věc. Ale daleko horší jsou případné zdravotní komplikace. Není to tak, že sníte chleba z ukrajinské mouky a zemřete, ale při dlouhodobé konzumaci se látky obsažené v potravinách z Ukrajiny stávají jedem. Jaké zdravotní problémy jsou na místě, očekávat to vám vysvětlí lékaři, vyšlo by to na velmi dlouhý článek. Ale laicky by mohl pomoci res, reset us. Jediná země, která naz, nezakázala dovoz potravin z Ukrajiny, vážení přátelé, je Česká republika. Proč jediná země, která poslechla EU a v dovozu pokračuje, je právě Česká republika proč jiné státy i přes vyhrůžky ze strany Evropské unie to nedělají a Česká ano? No, možná proto, že české noviny uvořenili šánek citací Zelenského, který řekl, že jakýkoliv zákaz nebo omezení dovozu ukrajinských potravin do Evropské unie je nepřípustný. Podle Zelenského se prostě v Evropě potraviny ukrajinské jíst musí. Tak, vážení posluchači, Teď si dáme čtvrthodinky přestávku, pustím si nějakou muziku a ve čtvrt na devět se zase ozvu a uvidíme, jestli se náhodou ten stream nespamatuje. Takže ve čtvrt na devět se zase ozvu. Je po přestávce? Já jsem tady a po <kly> přestávce jsem se snažil nahodit ten chybějící stream. Bohužel se mi to nepodařilo, takže opravdu ono to vždycky naskočí, zase to vypadne. Je to špatné, málo, kdo, málo lidí nás poslouchá, je to, je to velmi je to, je to, je to velmi špatné. Já tady hledám v tom, v tom v velké záplavě těch mailů, tady hledám mail, který mě poprosili byzanští biskupové, abych přečetl a nemůžu ho najít, protože se stalo to, že jakmile kritizuje některý biskup papeže, lží papeže Františka, tak on dělá jim na schvále. A jednoho amerického biskupa odvolali z funkce, protože Kritizoval papeže za podporu LGBTIQ, já nevím, co ještě dál. Já se pokusím to tady najít, abych to našel. Bohužel se mi to nedaří. No, Nevadí, ne, nevadí. Tak budeme pokračovat v povídání, protože nejsou žádné SMSky, žádné dotazy, poslouchá vás velmi málo. Takže bych se chtěl podívat jenom na další věc, co jsem se dočetl a to, že prý ukrajinský vojenský důstojník koordinoval útok na plynovod Nord Stream. Takže to psali na Slovensku, a že prej to udělali Ukrajinci, já tomu nevěřím. Já tomu nevěřím, protože já jsem se potom dočetl, že ten plynovod je pod asi třímetrovou vrstvou speciálního nějakého podvodního betonu a že tam bylo potřeba opravdu, opravdu velmi sofistikovaného, eh, sofistikovaného výbušniny, která by to narušila. Že to žení, nějak, nějaký, nemůže nějaký takový člověk udělat. Byla to koordinovaná akce a já jsem přesvědčený o tom, že to bylo soused Spojených států, protože ten Nord Stream 1 a Nord Stream 2 byl pro Spojené státy velkým nebezpečím. Proč? V podstatě, proč byla vyprovokovaná válka ukrajinsko-ruská? No a proč byly útoky na Nord Stream? Protože. Spojené státy se ohromně bály, aby se nespojilo obchodně i politicky, to znamená, že by na sebe neútočili, myslím verbálně a názorově, Německo s Ruskem. Umíte si představit, Německo ve vrcholné kondici průmyslu, byla, byl to, je to nebo byla to hlavní, byl to hlavní tahoun Evropské unie po ekonomické stránce a průmyslové stránce, a kdyby se tam propojilo s Ruskem, s jeho nekonečnými zásobami veškerých nerostných surovin, tak by se z Německa a z Ruska dohromady stala velká velmoc. A Spojené státy by tady přišly o chlebíček. No tak se to muselo nějakým způsobem, z, za to se tomu zamezit, zrušit. No a tak paní Nulendová tehdy a přiznala to v kongresu za 5 miliard dolarů vyprovokovala a zaplatila v roce 2014 Majdan a to byl ten počátek té války ukrajinsko-ruské, to proxy válka. A teď jsem taky četl už několik článků na mainstreamu, že opravdu to v té válce není na to, že by vyhrávala Ukrajina, ale že by už tlačí podle toho článku administrativa, administrativa Spojených států tlačí na Ukrajince, aby začaly jednat s ruskou stranou a dokonce se tam objevilo, aby se Ukrajina přestala usilovat o získání území obsazeného Ruskem v referendu, to znamená Krym a východ Ukrajiny, Donbas a Luhansko. Takže to je v podstatě obrat a byl tam taky článek v britském tisku nějakém, že jediný, kdo na Ukrajině ještě věří ve vítězství nad Ruskem je Zelenský sám. Takže uvidíme, jak to tam všechno dopadne a <těk> doufám, že se Ivan Kratochvilu neměl, když tehdy říkal, že si myslí, že by ta válka mohla skončit do konce roku. Já si spíš myslím, že to bude ještě přes zimu, ale ta zima, že bude smrtící pro ukrajinskou stranu, protože oni už nemají kde brát lidi. Tak a tady mám další informaci, protože stále ne, ne, nevoláte, nepíšete, že v maďarském listu Maďar nemůže se píše, jak Česká republika podvádí a obchoduje s uranem ne s Amerikou, jak všude proklamuje, ale nová generace uranu je z Ruska. A že tak činí Česká republika na základě zprávy z nej London, a da, která to uvedla. A dále se píše o tom, že USA nakoupili v roce 2023 o 2,2 krát víc uranu než v předcházejícím roku 22 a to 186 tun a za rok 22, ale za rok 23 už 416 tun. Tak a teď si představte, že oni to koupí za ty obvyklé ceny ten uran, ten je potřeba na výrobu těch palivových tyčí do těch našich jaderných elektráren, tak oni to nakoupí za ty ceny, za které jsme to kupovali my, ty a pak nám to trojnásobně prodávají jako svůj, svůj uran. A je to ruský uran, a akorát je zdemokratizovaný přes Spojené státy a je to asi několikanásobně dražší. A tak to je i s plynem, tak to je i s ropou a ze vším všudy. Takže já si myslím, že to je, že to je přesně to, o čem jsem hovořil, proč musela ta Evropská unie zamezit obchod s Ruskem a ty sankce na ty obchodníky evropské, které uvalily Spojené státy, kterým do toho prakticky není nic, na evropské obchodníky se netýkají amerických obchodníků? Já jsem tenkrát četl na slovenských novinách už to delší dobu, ale schválně to řeknu. To bylo, když vypukla ta energetická krize, tak byla paní prezidentová Čaputová ve východoslovenských železárnách a tam se jelo normálně. A ona říká tomu nějakému řediteli nebo s kým to tam jednala, na vás ta energetická krize nedopadla, ta, ta, ta s tou elektrikou. Vy jako nemáte ty problémy. A on říká, ne, nás se to netýká, my jsme americká firma. Takže my bereme elektriku za stejné ceny, jako jsme brali předtím. Protože americké firmě se to, americký firm se to netýká. Aspoň vidíme, jací jsme hlupáci, když posloucháme, posloucháme to, co nám ta Amerika nařídí. A je to proto, že musíme si uvědomit jednu věc, prosím pěkně. Celá Evropská unie vznikla na poput především Němců. A Němci poslouchají na slovo američani, pro, Američany, protože jsou stále okupovanou zemí. Takže kdyby Spojené státy nechtěly, anebo kdyby pro ně Evropská unie byla tak nebezpečná, tak by nikdy nevznikla. Ale právě protože potřebovali zničit Evropu, tak souhlasili se vznikem Evropské unie. Ta. Se vyvinula až do té doby, co teď vidíme. A Evropská komise dělá všechno pro to, aby zničila Evropu. V Německu už mají sami veliký problémy s těmi migranty. Představte si, že jsem viděl video, kde těch propalestinských demonstrantů, a byli to sami muslimové, a bylo jedno, jestli jsou to arabští nebo černoští, ale jsou to muslimové. Tak to bylo tak ohromná, že se toho policajti báli. Ve, ve Velké Británii tam byl 300 tisícová 300 demonstrace v Londýně na podporu Palestiny, a dokonce tam někde v nějakém západním státě, a teďka nevím přesně kterým, padnu nějaký ministr vnitra, protože si dovolil proti. Těm palestinským demonstrantům poslat uh, ty poslat policajty. Takže my tady opravdu, opravdu děláme všechno proto, aby se vyměnilo obyvatelstvo v Evropě. A je bohužel smutná pra, zpráva ta, že Česká republika se na tom podílí taky. Na rozdíl od Poláků, který si toho hlídají, Maďarů, teďka Slováků, a my jako poslušný mopslík Evropy a Ameriky tím pádem děláme všechna opatření, která jdou proti zájmům České republiky. Bohužel je to tak. tak a já tady, tady se podívám ještě na jednu věc. Jo, tak to nejde. To nejde. Se mi nechtělo otevřít. Ehm, tak, Tady jsem našel zatím, co jsem si povídal, tak jsem našel. Po, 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 poprosili mě biskupové, naši stav, stálí hosté, budou tady zase ještě v listopadu, abych z, přečetl tady jejich, jejich provolání. A jedná se to i o Afriku, o Kongo. Název je Dopadne na Kongo boží požehnání nebo prokletí. Drazí biskupové kněží a věřící Kong v Kongu. Byzantský katolický patriarchát, který je hlasem volajícího na poušti, vám už před několika dny zaslal výzvu pod názvem Je kardinál Besungu z Konga a Krista nebo Antikrista. V tomto listu jsme před Bohem vyzvali biskupy, aby vybrali ze svého středu odvážného biskupa, který by obsadil arcidiecézi v Kinshase místo veřejného heretika a propagátora Sodomie kardinála Besungua, který na sebe stáhl boží anatému. Prokletí. Vy, katolici Konga, v žádném případě nedovolte, aby se do církevního úřadu vrátil člověk, který se spolu s homosítí ve Vatikánu postavil do vzpoury proti Bohu. Nedovolte mu už stoupit do církevních budov, jinak bude úskočně úskočné jako had šířit homosexuální metastázy do celého Konga a zneužívat úřad Kristův k zabíjení smrte, nesmrtelných duší. Připomínáme biskupům, aby pro vybrání nového arcibiskupa do Kinshasy nežádali žádné povolení či schválení z apostatického bergoliánského Vatikánu tím by se znovu dostali do podruží pseudopapeže, který, který, v Kanadě který se v Kanadě zasvětil satanu a vnesli by prokletí na celý národ. Bůh skrze apoštola Pavla vyzývá, odejděte, oddělte se od nich a skrze proroka volá, výjděte z Babylonu, lidé můj. Pokud nyní nevýjdete z podřízenosti bergoliánské sekty, Postupně tato satanská mašinerie odstraní všechny pravověrné biskupy a dosadí sodomity. Pak už se metastáze sodomie a modlářství nezastaví. Tak já, je to dlouhé, já to zkrátím. Uh, Besungu pokrytecky nazval novými letnicemi vyhnání Ducha Svatého Duchem Nečistým, Duchem LGBTQ z církve. Cito, citujeme Besungua. Letící letnicím, které jistě obnoví církev ve společnosti jejich členů. Já podotýkám, ty letnice tam byly oslava právě toho LGBTQ. Tím ten Besunga odhalil program podmanit církev až do jeho posledního člena agresivního duchu LB, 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 LGBTQ skrze falešnou poslušnost bergoliánské sektě. Ono to je velmi dlouhé, takže bývalý nuncius USA taky byl odvolán. Carlo Maria Vigano byl v mimořádných podmínkách 14. října 2019 zvolen za pravověrného papeže. Já jenom podotýkám, že ono 14. října 2019 se sešli a spojili se elektronicky všichni biskupové a kardinálové pravověrné katolické křesťanské víry, kteří nesouhlasí s tím, že Bergoglio, tedy papež František takzvaný, schvaluje a žehná LGBTQ, posvětil, posvětil pačamámu, což je, což je v podstatě satanský bůžek podle, podle křesťanů, takže ten tito pravověrní biskupové a kardinálové zvolili 14. října 2019 pravověrného papeže ze Spojených států Karla Maria Vigána. Na volbu nemohl Karlo Vigáno reagovat, protože žádná biskupská konference nevytvořila k přijetí pravověrného papeže podmínky. Tudíž proces záchrany církve proto doposud nemohl začít. Takže pokud katolíci v Kongu se ne, ne, nezvednou, budou zatraceni, se tady píše. Vytvořte i u vás pravověrnému papeži podmínky, aby mohl přijmout svůj úřad. To, že se oddělíte od prokletí bergoliánské sekty, pod nimiž homokardinál Besungu držel Kongo, bude precedentem k zastavení katastrofy. Otevřete tak dveře pravověrné obrodě celé katolické církve, Christus Vincit, Christus Regnat, Christus Imperat. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu a biskupové sekretáři Metoděj a Timotěj. Takže ano, ono totiž Čechy jsou nejateist, nejateističtější stát v Evropě. To je, to je známo. Ale jinde ve světě, třeba vedle na Slovensku, je poměrně hodně věřících. A největší tragédie je, když kněží káží něco, co odporuje eh, jejich slovu božímu. To znamená, že Ježíš Kristus za, za, zavrhl, zavrhl eh, homosexuály a další takovýhle ty eh, výstřelky. Nikomu z katolíků by nevadili homosexuálové, pokud by se tak nepropagovali v médiích, v na různých prák prajdech. Já si pamatuju, vážení posluchači, že i za minulého režimu jsem znal několik homosexuálů, eh, někteří dva z nich byli dokonce mý kamarádi. Byli to velmi vzdělaní, velmi slušní lidé a to, že měli jinou orientaci, a že žili spolu, nikomu nevadilo, protože se nijak tím neprojevovali na venek. Oni se chovali totiž na, ven, na ven, venku, na veřejnosti úplně normálně a všelijaké ty, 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 ty hrádky si nechávali do soukromí, tak jako to dělá většina heterosexuálů. Umíte si představit, na těch prajdech různých, na těch jejich slavnostech, a to v té Praze, já jsem tam nebyl takže jsem neviděl ty a, a, a nepřišly mi žádné fotky z nějakých těch nepřístojností, ale viděl jsem fotky z jiných, kde teda opravdu to bylo před malými dětmi, tam, tam provozovali hrozné věci. A já si vůbec nevím představit, že by tohle to dělali heterosexuálové. Ty to, ty to taky nedělají na veřejnosti. Takže proto. Hmm, proto je nutné se od toho, co od toho v podstatě jakoby odpoutat a musíme těm našim... Víte, ono to je proto, proč si myslíte, že tady se prosazuje single, že život single je ideální, bezstarostný, proč se tady objevují ženské, které tvrdí, že nebudou mít děti aby neničili planetu a nezamořovali to CO2. Dokonce jsem četl, že nějaká, že nějaká ženská někde uh, žalovala u soudu své rodiče, že přišla na svět, že se narodila, aniž se jí na to někdo předem zeptal. Chápete tohleto zvěrstvo? Chápete tohleto, ten nesmysl? A to všechno. Spolu s feminismem je za, jeden, za jedním jediným účelem depopulace zeměkoule. Tohle to bylo naplánováno už hrozně dlouho. Postupně to prolejzalo jak rakovina do médií. Postupně se začalo měnit nasazenými lidmi Aspen Institut, Trilaterální komise, Římský klub a podobné organizace Nového světového řádu, tak ty nasazovali své lidi, protože vládnou veškerým, veškerým bohatstvím zeměkoule, tak je prosazovali do určitých funkcí, úřadů a pomalu po lehoučku se měnil, měnil ten postoj Až se v podstatě vykonstruovalo to, co se děje dneska, že když je člověk heterosexuální a není nemá žádnou 86. pohlaví, tak se na něj pomalu tyhle ty lidi dívají jako na zrůdu. Tohle to všechno se připravovalo. Je to jenom proto, aby se zmírnili děti, zmírnili počet lidí a neměli ty lidi, neměli děti. Na druhou stranu se podívejte na ty, na ty uh, imigranty, co sem chodí. Jejich natalita, to je porodnost, trojnásobně převyšuje tu evropskou. Ve většině států západní Evropy už tam je 10-12 muslimů. Je úplně růstejí, no jestli jsou z Afriky nebo z, z Azie a nebo z, z arabského poloostrova. Ti jak mají 10-12%, začínají se prosazovat do státních úřadů, do volených úřadů, pojďme na Velkou Británii, a v podstatě tam začínají ty země ovládat. V severské země jsou toho příkladem. Švédsko bylo vždycky výkladní skříní demokracie a blahobytu. V současné době je Švédsko jedna z nejvíc opouštěných zemí, evropských zemí, vlastním obyvatelstvem, které emigruje. Protože už jsou tam města, velká města, která už jsou totálně ovládnutá těmi muslimy a těch jejich gengy. To je záměr, to je, to je přesně cíl. A ty gengy mají veškeré, veškerou výzbroj. Já jsem se dočetl, že dokonce používají bazuky. Mají takovéto zbraně. Mají i ty ty rachejtle, které se střelují letadla. Kde to berou? Ve Velké Británii vás zatkne policie, když by u vás našla, našla v kapse nůž s čepeli delší jak 7 cm. A i když máte ten nůž malej, tak ty policajti nadávají, aby se ho nenosil. Nesmíte mít v autě po ruce ani šroubovák, abyste měli šroubovák někde v kasliku. Neexistuje, to je zbraň. A muslimové mají zbraní, co si vzpomenou. Je to řízená destrukce Evropy. A pomáhá tomu i katolická církev, protože těch věřících Katolíků je zhruba pořád ještě na tom světě asi asi 1,5 miliardy lidí, takže to hrozně, hrozně moc. No a oni to dělají tedy i přes ty věřící. Tak další tedy máme problém, kterým bych ještě chtěl hovořit, a to je problém zdravotnictví. Vážení přátelé, představte si, že mám známého, který by měl jít na operaci. A na docela závažnou operaci bylo mu řečeno, že je tam čekací doba víc než rok. Pokud by ta čekací doba byla takhle dlouhá, a já věřím, že bude, tak tu lhůtu mu dává ta nemocnice, protože doufá, že se toho roku nedožije. Naše zdravotnictví za minulého režimu jsem v novinách dost často, nebo v novinách, až potom protože za minulého režimu jsem vůbec nesměl publikovat, tak jenom v samizdatu. Ale i tam jsem psal o tom, že se mi nelíbí, jak se v nemocnicích zachází s člověkem. Protože ty lékaři se domnívali, že oni jsou nadřazení. A ty, ty pacienty se k němu mnohé, mnozí lékaři chovali hrozným způsobem. Na druhou stranu tam byli lékaři skvělí, opravdu skvělí, kteří před nimi klobouk dolů. Ale to, co se stalo s naším zdravotnictvím teďka, tak je to, to je něco příšerného. Já se jenom divím, kde berou ti, ti obhájci toho fialy a jeho pětidemolice, kde berou vůbec tu odvahu o tom něco hovořit, co pak neznají fakta. Máme tady 35 let ten systém. Ne, neříkám režim, říkám systém. Co se vybudovalo? Kolik kilometrů dálnic, kolik se postavilo bytů, kolik se postavilo, kolik se postavilo fabrik, kolik přehrad, kolik se vyprodukovalo výrobků, které se dovážely do celého světa. Všechno, co se tady vybudovalo za minulého režimu, tak se a dalo se rozprodat a rozkrást, tak se rozprodalo a rozkradlo. Já jsem nedávno četl že skončila kvůli energetické krizi, skončila sklárna, která má 172 letou historii. historii. 172 let přežilo to sedminení válku, přežilo to první světovou válku, druhou světovou válku, socialismus, nepřežilo to tenhle systém. No nechoďme daleko, v Brandej si nadlebem vystavěl vy, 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 vy fabriku na obráběcí zemědělské stroje Melichar někdy v roce 1830. Dokonce tam vymyslel nějaký secí stroj speciální, který si nechal patentovat, a ty, patent díky tomu patentu se to vyrábělo je ve Spojených státech. No, přišel tedy ten systém a tehdy. Přišel, přišel nějaký Francouz, že tu fabriku koupí. A já jsem tenkrát tomu předsedovi ROH, to ještě bylo, to bylo začátkem 90. let, říkal: Prosím vás, jestli tu fabriku dovolíte prodat, jestli tam neuděláte z toho akciovku zaměstnaneckou, abyste si to udrželi, tak ta fabrika po, po, po 150 letech půjde, půjde k bridičkům ne, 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 on tady bude investovat a, a dokonce přišel na mě, že mě bude mlátit ten člověk, když jsem proti tomu veřejně vystupoval na schůzí. Je to, to je je francouz je. přeci. Ten francouz se jmenoval Lysien Farach a dopadlo to přesně tak, jak jsem říkal. Potom jsme si udělali vejlet do Francie na tu adresu jeho firmy a zjistili jsme, že na venkově... Bretani byla jednak, koupil tenhle ten farach na úvěr, koupil 100 dolů, nechal si tam ze sádrokartonu vyrobit dvě místnosti speciální, perfektně vybavený kanceláře, kterou prezentoval jako stíto firmy, ale ta stodola jinak byla prázdná. Vzal si od francouzské banky úvěr na koupi toho BSS Brandis, vyráběli se tam návěsy, vyráběly se tam popelářské vozy, populární kukavozy, vyráběly se tam, vyráběly se tam nástavby na nákladní auta speciální. On tu fabriku koupil. Koupili i ze dvěma pobočnými závoda, závody, koupili ji i s rekreačními zařízeními. Asi tři tam měla ta fabrika. Všechno to prodal. Za třetinu toho prodeje Zaplatil ten úvěr, co si vzal ve francouzské bance, dvě třetiny toho zisku schrábnula, zmizel a fabrika skončila. Dneska tam jsou sklady, tam ty fabrické budovy, co, co se nedají využít, tak tam chátrají a fabrika už nikdy nebude vyrábět. Zaměstnávala 1200 lidí. A tak to bylo se vším. Podívejme se, podívejme se na pezenskou škodovku, podívejme se na těžký průmysl podívejme se na zemědělství. To je to, to, já už jsem to tady říkal, já jsem byl náhodou, čirou náhodou toho, když do za minulého režimu, když do Slušovic přijela delegace amerických farmářů a ti byli úplně nadšení z toho, a já jsem to slyšel na vlastně už, jsem se s nimi bavil, že můžeme být pišní na to, jaký máme z vyspělý zemědělství, které z, v podstatě zabezpečí státu soběstačnost. A oni, že budou muset zakládat na, na po té zkušenosti tady u nás z JZD, jakési kooperace, aby nemusel každý ten farmář mít všechny stroje, že se budou teda kupovat dohromady a budou si je půjčovat, jako to tady bylo. Proto Havlovi tak vadili slušovice. Proto je museli zničit protože Slušovice to byl v podstatě názorný příklad kapitalismu s lidskou tváří, abych to tak řekl. Ti lidé, já jsem se třeba doslechl, že Čuba, ten předseda Čuba, udělal zájezd někam na, západ s těmi lidmi. Tehdy mu varovali ti, ti co ho hlídali, ty stěbáci on to prosadil, že mu dostalo, že, že dostali to povolení, tak ho varovali, že mu polovina lidí uteče a zůstane na západě, protože to je všeobecný trend, že se ze socialistického Československa utíká. Ti lidé, ti slušovicáci, se vrátili všichni do jednoho, protože zjistili, že doma jim je líp, než někde v cizině. Viděli tam, to, viděli tam tu, ten západ i z té druhé strany, ne z toho pozrádka. Takže tohle všechno se muselo zničit. Když se plánovalo už před lety, někdy v 65. roce, když se plánovalo v v, v, v římském klubu trilaterální komisi, jak budou vypadat státy, tak byly některé státy, které se měly pozvednout, třeba Německo, a to ještě nebylo v té době známo, že tady je určeno Evropa ke zničení. A druhé státy, až se to zničí ten socialistický blok, tak ty byly rozděleni do států, které se nechají žít a některé státy, které se musí zničit, aby se z nich stala v podstatě jenom taková chudobná kolonie, kde jí nezůstane vůbec nic, kámen na kameni, kde ti lidé budou rádi, že se uživí, že dostanou trochu peněz na žvanec, kterým se nakrmí. Jinak je určená ta země e ke zničení. A to bylo tehdejší Československo. A ono se to přesně tak se to děje, jak u nás, tak na Slovensku. Tak podíváme se tady, přišli se přece jenom nějaký SMSky, tady ta je zablokovaná, tak to nic, tady. Dobrý večer. To člověka i znepokuje, znepokojuje, že řada posluchačů nemůže použít náhradní zdroj poslechu svobodného rádia. A pane kapale, jen pro toho kanaděna. Vy se snažíte, stejně jako my ostatní, nepoužívat anglické výrazy. Tak je to. Ale zeptám se, jak vnímáte vývoj na Slovensku? Děkuji, Marian Káze, Severní Moravy. Víte, já jsem měl k Robertu Ficovi dříve docela výhrady, některé výhrady, protože za Roberta Fica mohl zabránit přijetí eura a on to podporoval, protože si myslel, že to bude pro Slovensko dobrý. Nakonec se ukázalo, že to je pro Slovensko zaviják. Ovšem, on potom zjistil po aféře Kuciak, jak se má ta politika správně dělat. On se, on se poučil a já si toho strašně cením, že se politik dokáže poučit. A tak jsem teď rád, že Robert Fico dělá politiku, která se blíží politice Orbána. Takže, pane Mariane, jestli, jestli hodnotím, hodnotím to, hodnotím to a ten vývoj hodnotím jako velmi dobrý, protože už jsem se taky doslechl, že Robert Fico prohlásil, že je potřeba obnovit důvěru ve V4. Bohužel, jak na jak v České republice zatím není vůbec žádný zájem naopak tady se má V4 zničit ale z, obávám se že podle toho jak vidím vývoj na, na, na v Polsku že se v České republice připojí i Polsko pod Donaldem Tuskem takže už budou jenom Orbán a Fico O vývoji na Slovensku si budu povídat ve středu, myslím, s panem Petrem Marčekem, ale co mě, tam, co mě tam velice, ale velice překvapuje, vážení. A nejenom pro Mariana. Na Slovensku náhle umírají důležití lidé, světkové. Už jich je pět. Pět lidí, kteří měli co říci, tomu minulému vedení, co se tam dělo, tak jsou mrtví. A já si myslím, že ta naka a tyhle, tyhle zločinci za sebou zametají stopy, protože Robert Fico prohlásil, že prošet, nechá prošetřit, já to řeknu tak, jak si to myslím, vraždu vraždu policejního prezidenta. A to je postrašilo, takže. Na Slovensku se dějou věci. Bude to mít Robert Fico moc a moc těžký, ale dá se to zachránit. Já se obávám, že pokud nebude mít pravdu Vladimír Štěpán, který tvrdí, že ta naše vláda už dělá všechno pro to, aby lidi masově vyšli do ulic a měla potom možnost to položit a utéct odsud ze země, takže pokud by se mýlil, pan Štěpán a tahle ta vláda dovládne, tak to bude tady takový marazmus, že jestliže přijde někdo slušný po nich, z čehož obávám se, že to bude velmi těžké, tak to bude dávat dohromady 30-40 let. Na Slovensku by to mohlo jít o něco rychleji. Takže já vnímám na Slovensko, Slovensko ze dvou rovin. Za druhé to, co dělá současná vláda, současná současná koalice, tak to je v, p, naprosto v pořádku. A na druhou stranu vnímám jako velké nebezpečí e, ty všelijaké tajné služby a tyhle ty, kteří se nestí, neštítí ani vraždy. Takže tam to bude ještě docela, docela zajímavé. Tak. Máme tady ještě něco? Ne. Nemáme. Ale jak tady píše, jo, ještě k tomu, k tomu, <coughs> Takže mi potvrdil pan Marianka pro toho Kanaďana, že ty amerikanizmy ve své řeči nepoužívám. A když tam řeknu třeba internet, tak to už je ve spisovné češtině, prosím. Tak jak to, chcete, jak to chcete nazvat jinak? Nebo Facebook nebo něco, to, to už jsou věci, které jsou převzaty do do řeči. My jsme pře přebírali ze všech evropských řečí jsme přebírali výrazy, pro které jsme neměli tak výstižný název. Jestli pak někoho dneska zarazí, když se řekne bagáž nebo garáž, to taky nejsou původní česká slova. To je z francštiny, nebo francouzštiny. Balkon. Totež. A z Němčiny se, pře, přebírá, spoustu, se přebralo spoustu, spoustu slov, protože slyšíte kolikrát i v, mezi politikama, mezi politiky, když se povídají nebo když vystupují, řekne furt, to taky není české slovo, české slovo je pořád, ale je to zlidovělé. Tak se ze, z, zlidověli zlidovělí, za minulého režimu tady zlidověli i zase ruské výrazy. Jestli pak jsme řekli umělá družice a ne, říkali jsme sputnik. To bylo ruské slovo. V každá doba přináší do všech jazyků, aspoň evropských, nové výrazy. Poplatné tomu k té, které době. Takže jestliže použiju tady někdy slovo, třeba já nevím, já, já, nevím, já si ne, ne, nespomínám, že bych používal anglická slova, protože já je nemám rád ale jestliže to jsou slova, která jsou původem anglická, ale jsou to amerikanizmy především většinou tak jsou už tak se používají v normální řeči protože by se to muselo opisovat takže nevím co pan z té Kanady poslouchal tak vážení posluchači Tady pan Marian taky psal, že tady neustále říkám o tom, že když, mi, když, posluchači, když jim to nehraje, že si mají přeladit na jiný kanál. Ty kanály jsou, to říkám proto, že si to třeba někteří poslechnete se záznamu, tenhle ten Ty kanály tam jsou právě proto, kdyby jeden z těch kanálů vypadl. A protože ten nejvíc poslouchaný kanál je český, jediný český kanál, teda stream, tak je poruchový. Jestli to udělali schválně, nebo jestli mají poruchu, nevím. Já nad něj kontakty nemám, to dělá Martin, ten je teďka pryč. Takže je automatický, že si to přeladím někam jinam. Proto těch streamů tam je tolik. Takže ještě jednou, na závěr, pokud se budete někdy bavit s někým, tak jim prosím vás, říkejte, když nehraje rádio, zkuste to přehodit na jiný stream. Protože kdyby tady došlo k nějakému výpadku internetu nebo technické závadě, že bychom nemohli vysílat z naší, z naší závady, tak to předáváme okamžitě jinému studiu, které by oznámilo, že to tady u nás neběží. Ale jestliže to nejde, no tak na jednom streamu, tak to předatte na druhý stream a tam to klidně, tam to klidně může se poslouchat. Tak. Já jsem zvědav, jestli se to do zítřka obnoví, ale zítra, úterý od 19 hodin, tady bude po Skypeu samozřejmě pan docent Radim Valemčík a jeho analýzy budeme analyzovat nejenom jednání našeho pana premiéra, nejenom jeho odmítnutí v Nigérii, ale i nákup, bude hodnotit i, i konflikt izraelsko-palestinský a budeme se zabývat i dalšími záležitostmi. Takže zítra od 19. hodiny. A pokud se ten stream obnoví, pokud to oni opraví, tak to hned připomenu zítra všem, že když to nejde slyšet, přeladit na jiný stream. Takže vážení posluchači, ode mne to je dneska všechno. Já se s vámi loučím. No a na závěr si pustíme písničku, která je velice příznačná. Já ji mám hrozně moc rád, stejně tak, jako mám rád sourozence Úrychovi, a jestli si pamatujete na Jiřího Cízlera, já, já jsem ho měl jako v konferenci Jera Herce, rád byl to moudrý člověk, tak ten o hudbě Udlichu říkal, že to je prahudba. Hudba, která sahá ke kořenům lidství. A tak si tu prahudbu v podání sourozenců Udlichových na závěr poslechneme. Jejich modlitba. Nádherná.